Blake poslal do šance Coreyho Stillmana, jehož přihrávku srazila do sítě Hlaváčova brusle. V polovině 8. minuty se hráli naší přesilovku Dvořák se Sýkorou přesně na Pavla Kubinu, který svým druhým golem v semifinále vyrovnal. Ve 13. minutě přihrál Kubina do úniku Pavlu Paterovi, český kapitán dokončil první obrat skóre. Ve druhé třetině soupeř podstatně zrychlil pohyb dopředu. Patrik Morlo se vřítil do naší obrany a v poslední chvíli zvedl kotouč nad Hniličkovou rukavici. V polovině zápasu zapůsobila telepatie mezi Špačkem a Ručinským. Martin Ručinský nádhernou tečí upravil na 3-2. Na začátku třetí části dvakrát selhala obrana před Hniličkou. Scott Thornton se prosadil navzdory těsnému sevření Ručinského a druhým pokusem vyrovnal. Za 24 vteřin našla Niedermayerova přihrávka nekrytého Adama Gravese, který otočil skóre na 3-4. Z krize dostal mužstvo důsledný Radek Dvořák. Ve 49. minutě se zapojil do Hlaváčovy akce a šťastnou dorážkou vyrovnal. Střelec zůstal, ostatní vystřídali. Za 49 vteřin se ze Sýkorovy přihrávky trefil Dvořák po druhé. 10 minut před koncem vedl český tým 5-4. V závěru David Výborný pojistil výhru 6. gólem do prázdné branky. Po bezbrankovém prodloužení rozhodovali o postupu samostatné nájezdy. V první sérii skóroval Brian Savage přesnou ranou na dlapačku. Martin Procházka vyrovnal svým klenotem blafákem do backendu. Stejné místo jako Savage trefil při druhém nájezdu Ray Whitney, Kanada vedla 2-1. Ručinský uspěl s pokusem mezi nohy a vyrovnal. Na třetí penaltu nastoupil Roman Čechmánek, ale Corey Stillman našel místo za jeho levým betonem. Neskutečné penalty pokračovaly skvělou trefou Romana Šmíčka, který dokázal v těžké situaci po třetí vyrovnat. Čtvrtý nájezd Čechmánek Niedermayerovi chytil. Svůj první zákrok v nebývale střelecky úspěšných penaltách si připsal i Kanaďan Tagnet proti Petru Sýkorovi. Čechmánek se ukázal být trumfem rukávu našich trenérů, ztroskotal na něm pátý střelec Jeff Friesen. Na poslední nájezd poslali trenéři obránce Jaroslava Špačka, který dal svůj životní gól. Češi proměnili 4 nájezdy z 5, vyhráli tuto rozhodující část 4-3 a po 3 letech postoupili do finále mistrovství světa. Kde nám bylo asi nejhůř v té sérii proti Kanadě? Já si myslím, že to bylo na začátku třetí třetiny, kdy dali rychle 2 branky, to nám bylo asi nejhůř, ale my jsme to potom parádním výkonem vlastně, jsme měli trošku štěstí, ale parádní góly vlastně Radka Dvořáka to rozhodli, no a v tom já si myslím, že potom ti Kanaďané už byli dolů, ještě dostali další branku do prázdné branky a potom si myslím, že už jsme měli návrh, no a na ty trestné střílení jsme měli lepšího gólmana, lepší hráče na ty trestné střílení, takže super. Milan Hnilička chytal perfektní celý zápas a prostě tam byli od Kanaďanů 2 parádní střely do šibenice a to nemohlo chytit, tak tam zkusili dát Romana Čechmánka. To je muž bez nervů, jak to pochytal, to je bez komentáře. Měl jsem takový pocit, že není to normální situace, kdy padnou hned první 2 nájezdy. Měl jsem takový pocit, že musíme něco udělat, aby jsme soupeře trošku vyvedli z míry v tomto okamžiku. Neměl jsem moc dobrý pocit, když první nájezd neskončil gólem, ale já si myslím, že je dobrý, že Roman Čechmánek, který byl, myslím si, jedničkou brankářem v naší lize určitě, splnil svoji roli 100%. Začátek finálové odvety našim hokejistům vůbec nevyšel. Už ve druhé minutě se totiž poprvé na šampionátu trefil Antiusi Niemi a Finové vedli. Naši mohli kontrolovat o chvíli později, ale akce Výborného s Ujčíkem se neujala. V 6. minutě se opět radoval soupeř. Kálio totiž nahazoval puk před branku a ten skončil k velkému překvapení v naší síti. Naši si přeci jen šance na skorigování výsledku vytvořili. Neúspěchem však skončila jak střela Moravce, tak i těsně před první přestávkou pokusy Kucharčíka s Vlasákem. Do druhé 20. minutovky jsme stoupili s šancí dvojice Patera Procházka, ale ani tentokrát se nedařilo. Poté přišla další přesilovka Finů a těm stačilo pouhých 8 sekund na její využití. Od modré střílel Karalachty a před Hniličkou tečoval Tuomainen. Prvním světlým okamžikem českého týmu byla polovina utkání. Libor Procházka vyslal do brejku Viktora Ujčíka, který dokázal snížit na 1-3. Závěrečná část normální hrací doby pak nabídla více boj než pohledný hokej a opět z něj vyšly lépe Finové. V 7. minutě přišel Moravec Opuk a Ville Peltonen poslal svůj tým opět do tříbrankového vedení. Na řadu tedy přišlo prodloužení, do kterého vlétli naši s velkým náporem, který korunoval v 17. minutě zlatým gólem Jan Hlaváč. Emoce radosti pak vypukly nejen na ledě, ale i v hledišti. Kontrastem byl samozřejmě smutek na straně druhé. Finové tedy stejně jako v loňském roce skončili druzí.
zlatou sošku převzal kapitán Pavel Patera. Ten patří mezi trojici hráčů tohoto týmu, která byla zlatá i ve Vídni a v Nagánu. Těmi dalšími jsou Martin Procházka a Roman Čechmánek. Jsem říkal po Nagánu, já si myslím, že je třeba si prožít tu radost, protože radost se prožít musí a úspěch se prožít musí, ale v podstatě zítra pozejtří začíná nový den a musíme stát na zemi a být rozumní. Krátce po 12. hodině pak přistál na starém ruzinském letišti speciál se zlatými hokejisty. Jako správný kapitán vystoupil první Pavel Patera, následován Františkem Kučerou a Martinem Procházkou. Ano, a už vidíme tu trofej, vlastně tu, kterou hokejisté získali za vítězství ve finále mistrovství světa v ledním hokeji, které se konalo v Norsku, a vidíme i zlaté medaile. Ivan Hlinka zažil na pražském letišti hodně slavných návratů, ať už jako jedna z vůdčích osobností 70. let na ledě, nebo v letech 90. na střídačce. Tohle norské zlato je už jeho pátým nejcennějším kovem z vrcholných podniků. Především bych chtěl poděkovat těm lidem, kteří tam byli v Norsku, protože ty tam nepřijeli zdarma. A jeli svým autem, sem dávali banány a pomeranče. A to byly ty lidi, kteří tyhle ty kluky, kteří co dělají za něco, přiměli k tomu, že se něco cítí ke svý zemi, ke svýmu státu a ke svý národnosti. Udělal hrát za kolik těj, za kukoliv, Ručinský, Vlasák, Letinsku. A já si myslím, že my jsme to udělali, že tady za národní mužstvo nebude hrát ten, který mu se nechce. Za národní mužstvo bude hrát ten, který mu se chce. A nebudeme se bavit o tom, kolik budou prémie za vítězství. Kanaděni nemají žádný. Já si myslím, že my k tomu brzo dospějeme. Že budeme mít takový hráče, který přijedou a řeknou, nás to nezajímá, my chceme hrát. A chceme vidět tu vlajku, Ručo, pamatuješ, jak jsme tam stáli spolu. A to si myslím, že je to důležitý. Víte, to je hrozně hezký, když vám zavolá člověk z hospody a řekne, nás nezajímá ten Melín, nás zajímá, jak budete hrát. Děkujeme moc všem, prostě, děkujeme.